Na půl головy nechcel. Já jsem se stresoval. Ty to špínu. A Matýsek nás zametá. To se to krásně uklízí, že máme takových rukou. Mám to dobře? A já. Večer nám seká dříví, Já si taky šekat. Kamča trénuje a kluci vážou uzle. Já si taky šekat. Mě to hlasování moc nejde, já si to doma trénuji, ale my na to máme blbej provaz. No mne to asi nepůjde. Já s tím neumím, my na to máme taky blbej provaz. Plovaz. Já nebudu dobrý z hlasování. Pojď, babo! Nechážu být toho pavouka. Ne, já si pojď. Ale tady máš ještě jedno. Dostal vodu. Doskočí pro vodu, umím okna. No, co máš? Já si taky šekám. Co máš hotový? Ne, useknul by si ruku. Tak nám Verčo ukáže, jak se sekají ruce. Hele, nenatáčej mě, jo? Zdokumentuj to, jak je Veroniku špatná. Hele, běž někam. No jde ti to. A jdu ti provodou, abyste mě tady nemohli natáčet. Já bych mohla mít okna, co? Nejde mě zaseknout. Vidíš to? Pojďme mi náhradníka nějakýho. Šumaria. To Verčo, už